Father God. We are the Toadles, and you're listening to Father God. Father God. Father God. Vítam všetkých žalcov Bavagán. Po určitej dobe sme naspäť pred reláciou a dnes tu máme opäť super hostia, aj ním Daniel de Luce Král. Vítaj medzi nami. Čau. A je to aj môj kamarát Rastio. Čau. Hodinu je to pouzatý,
už mě svezou jedině s majáčkem chlupatý. Un, dos, tres, cuatro! Znám hlavní město, povím je, vím, kdo je Chamberlain a Daladier. Je vlastní vesto a kdo mám cestou, musíme najít policie. Porque te disimulen bajo tierra, porque te escondan en cementerios, bosques, páramos, van a impedir que te encontremos. Comandante, amigo, comandante. Santa Cruz mi sale, cestovní pas, Camino Estampado, Barra La Paz. Letadlo přistálo v holandský metropoli, já ráno probouzím se ve zvuku českým poli. Un, dos, tres, cuatro! Znám hlavní město, povím je, Wayne Royal Chamberlain a Daladier. Je vlastní mesto a kdo mohl cestou, musíme najít policie. Znám hlavní město, povím je, Wayne Royal Chamberlain a Daladier. Je vlastní mesto a kdo mohl cestou, musíme najít policie. Mohol by si nám na úvod predstaviť kapelu MZH, v podstate na Slovensku nejak extra známy nie ste, tak skús predstaviť členov kapely, ako ste vznikli a tak ďalej. Ale jak sme vznikli, to úplne si nepamatujú, tak je to opravdu strašne dlouho už, jo. Ja vám dojem, že sa blížime 30 letu vzniku, ale úplne istý si nejsem. Myslím, že to byl nejaký rok 94 nebo 5. A já jsem tam nastoupil teda později, hrajeme klasický punk, takový jako veselější. Jezdíme hodně se sestrama, protože jsme hodně jakoby propletený profesně a nevím, co víc bych vám mohl říct ještě poslechnout někde. Dobre, kapela existuje strašne dlho, ale nahrali ste len 3 albumy a posledných 12 rokov vlastne ani nič. Nie sú nápady, alebo nie je čas? No, my sme dosť líní. To je dosť líní. A teďko máme v procesu album. Teďko sa nahráva. Nebo takhle, už je nahraný, míchá sa. Jo, měl by to být, ja nevím, do týdne připravený prakticky do lisovny na desku. Vieme názov už, alebo ešte názov nie je? Bude sa to má klistýr pro paní baronku. Prečo takýto názov? Neviem, dlho sa přemýšľali a byli tam asi 3 nebo 4 názvy, ešte ani nepamatujú. A tady, jak máme rádi tady ty starý český filmy, tak je to s tým tak jako různě propojený. Máme to i trošku v textu jednom, tak jsme to tam prostě dali, jako, že to je veselý, že to je celý jako takový klistýr. Takže tak. Jsou to vlastně nové pesničky, čo jsou tam naskladané, alebo je to sbírka za tých 10-12 rokov, čo nič nevyšlo? Ne, jsou úplně všechny nový. Všechny jsou úplně nový. Jsou tam 3 předělávky. Není tam vůbec žádná stará ani ze šuplíku, nějak je to celý nově složený. Jaké jsou tam kavery? Je tam cover od Sex Pistols, Bodies, pak je tam Dog Eat Dog, Rocky a ten třetí je Bloodhound Gang, ale písničku teda bohužel nevím název. Tak, takhle. Texty kdo skladal? Jonis, náš zpěvák, hudbu jsem složil já na tohle album. Jinak jsme to vždycky dělali dohromady, ale nějak se nám to osvědčilo, že to je lepší vždycky, že to udělá jeden člověk hudbu, jeden text. Takže vždycky Jonis mi napsal nějaký text, já jsem do toho složil hudbu. Takhle se nám teď jsme zjistili, takhle se asi bude pracovat jakoby nejvíc. Jestli ještě někdy něco budeme nahrávat teda. Čiže to je taky vlastně opačný postup, jako robí kapely, že najprv mají melodii, hudbu a potom text do toho, a ty si to vlastně povedal opačně, že máš text a na to skladáš hudbu. Někdy to je tak taky, ale
tohle poslední album konkrétně jsme dělali tímhle způsobem. Já jsem vlastně udělal jednu písničku úplně celou, ale nelíbil se mi text, tak jsem to dal jakoby Jonesovi přepsat a on ho přepsal daleko lepší, tak jsem říkal, hele, napiš tedy texty a já udělám hudbu a takhle jsme udělali celý album. Prakticky. To vznikalo vlastně cez dobu covidovou, hej? Všetko. No, my už jsme po covidoví. Vy jste, nebo v covidu jsme tak nějak jakoby zkoušeli trošku. Tím, jak jsme byli líní, tak taky, to je další věc. My jsme se vždycky chodili někam jako pronajímat zkušebny a takovýhle. V covidu jsem postavil zkušebnu doma, takže se zkouší u mě a je to pro nás celkově jako lepší všechno. Takže vlastně vzniklo to až po covidu, ale díky covidu, dá se říct. Ten nový album bude aj LPčka alebo CDčko, budete na Spotify, lebo videl som, že kapela na Spotify nie je a vlastne stránka je trošku taká zastaralá už, by chcelo aktualizáciu. Jasný, tak bude to hlavne na vinilu, to vyjde a nejaký CDčka budú taky samozrejme, ale to tak spíš ako rozdať kamarádom, nebo jestli si to ešte niekto koupí. Každopádně vyjde to na vinilu a budeme se snažit i všechny tyhle moderní vymoženosti, jako je právě Spotify a tak. Ale jak říkám, jsme dost líní, tak doufám, že buď to budeme dělat sami, nebo na to někoho seženem. Mm-hmm. Bo teda stránka je celkom zastarala s informacíami, co jsme pozerali. Ono v dnešní době, já vůbec nevím, jestli je dobrý, nebo jestli je k něčemu dobrý mít jakoby webový stránky, když je Facebook, Instagram a všechno ostatní. Stejně všichni všechno přečtou na tom Facebooku. Koncerty, já nevím, jestli se něco dělá, jestli se něco děje, tak všichni si to, a na tu stránku už pomalu nikdo nechodí, jo. Asi ji předěláme s tou novou deskou, ale jestli to má ještě nějaký význam v dnešní době, nejsem si úplně jistý. No, dneska dozjde ten Spotify, tam by bylo super, keby jste přibudli. Právě, no, to spíš se budeme soustředit na tyhle věci, než klasický webovky možná úplně vypustíme. Album si vydáváte vlastným nákladom, alebo vydává ho nějaká firma? Já tomhle úplně jako do tohohle úplně nevidím. Ale má v tom nějak prostě Krakonošovo od tří sester. Oni taky nějak dokážou to vydat, takže myslím, že to vydávají oni. Ale jako jistý si tím nejsem. Možná vám dávám nějaký špatný informace. Já spíš teď furt poslouchám tu nahrávku, průběžně mi posílá ten člověk, co to míchá. Takže se spíš, já se zajímám spíš o tohle, než jako, jak to vyjde, kdy to vyjde. To zase mají na starost jiný lidi z kapely. A já se starám o tuhle stránku, jako aby to nějak znělo, aby to bylo dobrý. Mm-hmm. Jsou tam aj nějaký hostě, prebrze teda z těch troch sestěr, které si vzpomenul? Hosty tam máme klasický, jako na každý desce. Jsou to samozřejmě lidi ze sester. Já mám tam jednu písničku Fanánek, na kterou si složil i text. Do refrénu si jim zpívá Verča Sopice, která nám tam ještě zaspívala jeden refrén a asi do dvou písniček tam hraje kytaru Zdenál. O co jsem ho požádal, protože jsem potřeba vymyslet něco, abych se s tím nemusel patlat já, tak jsem požádal jeho. Místo fotbalu na
to už dávno jak si nehraju. Jsem velká holka z naší klupe, ví to i bedňák z Terrell Groove. Asi by na mě doma žvali, to kdyby jsme se tajně psali. Tak místo plahočení dokud ponož na túru, vyrážím v létě s pankérama na šnůru. Ich will keine Schokolade, ich bin lieber ein Mann. Ich will keine Lackparade, ich will niemals fleißig sein. Nicht zu bleiben in Oriano, ein Irabi fest für Lau. Der hat sich gesehen an der Spiano, am Regale nach von Lau. Časy se hodně rychle mění, časy se hodně rychle mění. Bedňák ti utek s nějakou rení. Bedňák by utek s nějakou rení. Do teplý náruče tě asi nikdo neschová, až budeš strát s kýrenů z Pankova. Ich will keine Schokolade, ich will lieber einen Mann. Ich will keine Lachparade, ich will niemals fleißig sein. Nechci v létě na Rujánu, ani na mých vesmilou. Já si usím na taškánu, a v neděli na fotbal. Plánujete nějaké koncerty samostatné s troma sestrami alebo ještě s nějakými dalšími kapelami? Teď jdeme hlavně se sestrama. Tam je velký problém s tím, že já, jak dělám technika u tří sester, tak prakticky v létě si nejsme schopni zahrát jinde než s nima. Protože já jsem na každém koncertě sester. Že? To samý je vlastně zpěvák Jirka Šimůnek, který je zvučí. Takže my jsme také provázaný, takže v létě prakticky nemám šanci zahrát někde jinde, protože ty víkendy jsou opravdu obsazený těma sestrama. Takže to řešíme tak, že právě se snažíme hrát s nima. My kdysi jsme s nima vlastně hráli úplně všechno, co se zase časem zají lidem, to samozřejmě nejde. A na podzim snad budou nějaký kluby nebo něco takového, ale moc toho nebude, my to zase tak jako nepřeháníme. Nechci se vám. No, ne jako chce, ale jako my dva třeba si rádi odpočineme, já s Jirkou, že prostě toho je hodně přes ten rok, tak ještě s tou další kapelou je to pak takový jako pro zábavu. Čiže ta práce pro tři sestry, když tam robíš technika, je dost náročná. A časovo a asi aj fyzicky. No, tak fyzicky to si člověk zvykne, to zase tak strašný není. Já tam zase netahám toho tolik, já to zapojím, jak to tam natáhají lidi. Pak přes koncert teďkon nově pouštím ohně ještě. A jinak jako hlídám, jestli někomu praskne struna, nebo jestli nedojdou baterky. Občas je nějaký větší problém, že přestane něco hrát, ale většinu času tam spíš jako míchám nápoje a sám upijím. Tak to není úplně, jako, že kolbenka. Je to práce a svým způsobem zábava, takový spojení, je to docela příjemný. Ale sežere to hodně času. Môže sa stať, že takýto koncert dokážeš pokaziť, keď tam popíjaš nejaké alkoholické nápoje, treba hrozí ti Magorová pokuta? Magorová pokuta hrozí vždy, ale... ale bych úplně to pokazil jako mojí vinou, to si myslím, že se ještě úplně nestalo. A vždycky se dá všechno nějak opravit. Jako teďko nedávno jsme měli problém, že zabili vysílačky na pódiu, pak přestala hrát basa, takže jsme se nejdřív přikláněli k vysílačce, pak jako že zesilovač, nakonec si zjistili, že to je prostě špatná samice u kytary, což tě napadne vlastně jakoby poslední možnost. Takže já nevím, 3 až 4 písničky to zlobilo a pak se to dalo dohromady. Vždycky se to dá nějak vyřešit, i když to někdy trvá díl. Jako. Čiže nejsou tam nějaké záložné nástroje, jako mají iné kapely treba z niekedy, že teda nefunguje basa a vymením za druhou? Jo, ano, samozřejmě, že jsou, ale každý má nějak oblíbenou tu kytaru. Když je to samozřejmě, když je to evidentní, že třeba praskne struna, tak i hned měním kytaru. Ale když je to takovejhle,
to byl velký festival, kde prostě jak je tam hodně těch disfin a všeho, tak to ruší ty vysílačky a všichni hrajou vlastně v té kapele na vysílačku. Už nikdo nehraje na klasický kabely. Takže první co, že vypad mikrofon a tam to bylo jasný, že to je vysílačkou, že prostě někdo ruší signál toho mikrofonu. Takže nás napadlo jako první, že to ruší i signál na basu. Což se, takhle se vyřazují ty problémy, až se dostaneme k jádru. Což nakonec se zjistili, to je basa, takže jsme ji vyměnili. Ale bylo to opravdu až poslední fáze, protože nás to nenapadlo prostě, že by to byla samice, která byla nedávno v servisu. To bylo třeba půl roku po servisu. Takže nás nenapadlo, že se tam pokazí zrovna tohle. Čaute, tu je Maroš, Maroš z kapely Tricksters. Zdravím vás pri počúvaní relácie Bavagán! Počúvate relácie Bavagán. Fananek mal také obdobie, spomínal, že pol roka asi nepil. Keď si vybavíš, aké boli vtedy tie koncerty? On hovoril, že teda celkom taký smutný býval. No, ako... Jako sranda s ním jako byla, nebylo takový, jako to je normálně, jako jo. Když člověk pije, tak samozřejmě je otevřenější, je s ním větší legrace. Koncerty, já nevím, jak to vnímal on, my jsme to vnímali tak jako, že nějak přijde, zaspívá, jako lidi to asi nějak neřešili. Myslím, že velký rozdíl v tom nebyl, takhle je to samozřejmě veselější. To je ten koncert Sester je opravdu o tom, že je tam strašná sranda. Kdybych jezdil 14 let s někým jiným, tak si myslím, že už bych teda dávno nejezdil. Mě hrozně baví na těch koncertech Sester, že se tam pořád něco děje, jako vzadu. Lidi vidějí koncert, ale tam se dějou takový drobnůstky, při kterých je jakoby legrace ohromná. A to právě je jenom u těch tří Sester. A těch bylo míň, když Fanánek nebyl, teda, to je pravda. Ale že by nějak byl nepříjemný nebo něco, to ne zase. To... Vzpomenul by som ešte Franta Kacafírek. Ako to bolo nazvučovať husle? Myslím, že aj chvíľu tam bolo banjo. Je to problém nazvučiť takú rokovú kapelu, do ktorej chceš dať husle? Je to také nástroje nezvyčajné? Problém to je pro zvukaře. To nedělám já. Ale myslím si, že to je jako každý druhý nástroj. Pokud to ten člověk má v nějakém stavu, že to jako jde, tak teď tam je třeba Jaroušek saxofon, že jo, tak taky se normálně zvučí, vlastně hraje taky přes vysílačku na takový mikrofonek. Asi problém s tím úplně není, ale to je otázka spíš jako pro zvukaře. Občas zaskakuješ na bas gitaru, jsou nějaké jiné nástroje, které zaskakuješ v Sestrách a aký byl vlastně důvod, že si išel zaskakovat? Někdo se opil, alebo chýbal? Ne, to bylo, já vlastně, když jsem přišel do Sester, tak před mnou tam byl Jonis, ten náš zpěvák z NZH, který po úraze musel skončit a vlastně já jsem ho nahradil, protože jsem to za něj asi dvakrát dělal, tak jakoby logicky volba padla na mě a volali mi, jestli to šel dělat. A když jsem tam přišel, tak tam už byla taková vlastně věc, že vždycky poslední písnička je modlitba pro partu a vlastně jí vždycky dohrával ten technik. Což já jsem jakoby nevěděl, ale že na basu umím a znám tu písničku, tak prostě Magor mi to hned jako ten první koncert vrátil do basu, takže jsem věděl, co mám dělat. Kdybych nevěděl, tak nevím, tak tam stojím s basou a nevím co, ale takhle to fungovalo. No a když vlastně, jak to vzniklo? Magor měl před sebou nějakou operaci, že nebyl moc hrát asi dva nebo tři koncerty, ale už je to několik let zpátky, já už nevím kolik. A řešilo se, kde by to hrál, tak se ptali mě, jestli bych to dokázal zahrát, já jsem řekl, že jo. No a od té doby, když Magor něco potřebuje zařídit, nebo prostě má závody v jachtingu, což čemu se věnuje, tak za ní zaskočím. Čiže vám bas gitaru zaskakuješ? Bas gitaru a jednou jsem zaskakoval kytaru, ale to jsem opravdu si troufnul jenom na takový ten backlight, netroufám si na solo nebo takhle. Samozřejmě bych to zahrál po nějakým dlouhým zkoušení, ale je to tak zažitý, takže jsem opravdu jenom vypomohl, kde bylo tak nějak úplně nutný. Čiže ani na nějakém skladání nebo nějaké nápady neponukáš svoje, to všechno odchádza do kapely, vlastně tvoje.
jako sestrám, ne? Hudbu troch sestier si poznal predtým, kým si sa dostal vlastne k tejto pozícii technika, ako si to mám, kedy si sa vlastne dostal k troch sestram možno k tej hudbe? Znám je úplne od první desky a dostal som to tenkrát od kamaráda, ktorý dělal v Kramovce. Tam odsud mi dahal desky a tenkrát mi to říkal, to je taková divná kapela, vôbec nevím, co to jako je. A to byla vlastně první deska sester. Já jsem si to pustil, byl jsem z toho úplně nadšený, že to je prostě jako hudba, kterou tady do té doby vůbec nikdo nehrál. Takovouhle prostě. Nebo on vlastně to, co je na té první desce, tak se vlastně asi dá přirovnat skoro k ničemu. Jo, jak je tam ta harmonika a celý je to takový jako je to punk, dá se říct, ale hrozně jako divnej. Takový. Tak mě se to hrozně, já mám rád takovýhle ulici. Samozřejmě začas ty sestry jakoby hrajou líp a všechno, že jo, takže ono se ta muzika trošku změní, ale znám je od první desky a vlastně se mi líbí celou tu dobu, co je znám. To je další věc, že jsem tam tak dlouho, že se mi to líbí, jakože kdybych měl jezdit s něčím, co se mi nelíbí, tak bych tam nebyl. Keď to tak ještě zobereme jinak, tři sestry potiahli vlastně pravděpodobně asi kapelu tvoju, hej? Vy jste začali s nimi hrávat. Čiže k fanúšikom dostali ste sa k väčšiemu spektru fanúšikov. Dobre to hovorím? To určite. No, čiže, aj tam bola snaha nejako prispôsobiť ten štýl, že aby to pasovalo ešte možno dokopy? Myslím, že ten prvý album bol taký ostrejší. Ne. My sme to vždy dělali tak spíš, aby to bavilo nás. Jo, a vždycky sme si z toho dělali srandu. My sme si dělali hlavne, aby byla sranda. Že vlastne oni to sú hrozný kraviny, ty písničky, že jo, tam sú... to je country a metal a prostě všechno, to je úplně jako bláznivý. A my jsme vždycky takhle jako si chtěli dělat legraci hlavně. Kde se cítíš viac využitý, v troch sestrách alebo v MZH? No, tak jako ve třech sestrách jako využitý, no časově ve třech sestrách, ale jako hudebně určitě v MZH. Tam je to jasný. Hrávaš na gitare, na base aj na bicích? A ktorý z týchto nástrojov ti je taký najmilší alebo najbližší?
V ktorom sa cítiš najviac doma? Kytaru mám nejradšie. Bicí na mňa zbyli tenkrát v MZH, pretože tam už bubeník byl, ale jakoby odjel bydlet do zahraničí, nechal tady bubny, tak se mě kluci ptali, jestli vyšel hrát s nima a já jsem šel. A tam nebylo si vybírat, tam už všichni byli obsazený, takže jsem vlez za bubny. A v první kapele jsem hrál na basu, ale jinak jsem celý život kytarista. Takže prostě hrál jsem na nástroje, který na mě zbyly, ale nejradši jsem měl kytaru. Já jsem hrál jakoby ještě v nějakých kapelách, tam jsem hrál na kytaru. Já to mám nejradši, kytaru mám prostě rád. Ty máš medzi obľúbenými kapelami uvedenú Sepultúru. Jo? No. Tam sa nechystá nejaký cover ešte od nich. Tak to nejde udiať MZH zase. To by bylo už ako... To by bylo už asi moc. Práve s tou kapelou, co som měl před MZH, tak s tou sme hráli hodne podobný styl. Ty v roce 95-6. Ako často cvičíš na nástroje, alebo ako to máš rozdelené, že teraz budem, že ja neviem, týždeň hrám na tom, alebo 2 hodiny na tom, 4 hodiny na tom? Ne, když už jdu cvičit, tak jdu cvičit jenom na kytaru. Na basu cvičím jenom, když mám hrát cestny. Jinak na bubny už to mě nebaví vůbec, to jsem jako úplně zavrhnul, tak na ty už si ani nesednu. A tu basu opravdu jenom, když mám zaskakovat, tak si zahraju na basu jenom přesně ty písničky, co mám hrát, aby si zase nedělal v hlavě guláš. Jinak na kytaru si hraju doma. Ty jsi vlastně původem trešák, ne si pankáč. No ne, já jsem jako pankáč, ale mám takovýhle kvalitní metal. Nemám rád metal, kde jsou sola. Já nemám všeobecně rád hudbu, kde jsou moc sola. A mám rád takový to primitivní opravdu. A to Sepultura je, ta je prostě to je krásná, jako primitivní muzika. Mám hrozně rád. Do dneška no máme. Já jsem zažil, že punkové kapely hrávaly cover Roots Bloody Roots. No, jasně, protože to je jednoduchý, že jo. Jsou prostě dva tóny. A co tě přivedlo vlastně k punkové hudbě, alebo teda k takéto, teda tomu trashu by som možno povedal? No já jsem poslouchal původně úplně jako metal, ale bratr přivez z vojny nějaký punkový kazety. Už nevím, co to bylo, myslím, to byl Šanov. A mně se to hrozně líbilo, jak je to celý, to bylo takový jako zlý a ta první deska Šanovu je strašně zlá a je hrozně nahraná. A mně se pak poštěstilo, že jsem i se Šanovem hrál právě asi 3 roky. Takže vlastně jak jsem se dostal punku, že původně jsem poslouchal metal a i takový ten byl bass s těma solama. A pak jsem chtěl tohle a to mě úplně uhranul. Já vůbec jsem nezačínal takový těch Sex Pistols a to jsem se dostal až postupně. Já jsem první dostal do ruky tyhle český nahrávky. A jo, myslím, že to druhý byla Epidemie, takový ten... Výber, takhle, hej. A tam boli aj hardkorové kapely, tam boli Zelení kanibalové a takéto veci. To bola super výberovka. To sa mi práve hrozne líbilo a tým som sa vlastne dostal k punku. Jak předtím jsem poslouchal různý ty metaly. Na to vznikla skladba Tajemství Daniela Landy. A tak to by se museli na Mafunu, pak to jsem žil Mafuna. On s náma hrával Mafuna, větší sester, manažer vlastně. A ten už to tenkrát přes hotový. Jak vznikla, kde to napsal, nebo proč to napsal, to asi nemůžu úplně odpovědět, pač to nevím. Ale vím, že ta skladba měla hrozný úspěch. A nás už za celé léta strašně strala teda. Tak už ji nehrajeme vůbec. A co na to fanoušikovia, že ho nehráte, když má takový úspěch? No samozřejmě, že by jí chtěli, že jo. To je jako vždycky, ale to je prostě smůla těchto písniček, že vždycky největší cajdák má největší úspěch. Jako to je, ale to fakt cajdák strašně, že jo. We'll be right back.
žandy, ještě s ním mám Miriam, a tam na slyší si stroj, a ten strop už zašívá, a já přiči, oj, oj, oj. Na ta strašná úskalí, a zas budeš svedat ruku, ta skukama poskalí. Ta skukama poskalí. Ta skukama, oj, oj, oj. Na úplně pravé straně pódia stojí Kamil Štika, vím s tím urají elektrická kytara. Po jeho pravici sleduješ aj súčasnú scénu, súčasné nahrávky, ktoré vychádzajú, lebo ono to tak nasvedčuje, že ten rok je teraz momentálne v úzadí a elektrická gitara, celkom sa chytil znova synthpop. Sleduješ súčasnú scénu, či nemáš nejaký k tomu vzťah? Úplne, když mi niečo přistane na Facebooku, tak spíš ako od tých spřátelných kapel, nebo do tých, co znám. Ale jinak, že bych to vyloženě nějak sledoval, to ne. Líbí se mi hodně Insánie brněnská. Tu mám hodně rád a tu sleduju teda. Pokaždý, když něco vyjde, tak je to vždycky hrozně dobrý. Ale Insánie už je těž riadně stará kapela. Je, ale abych se přiznal, tak ta první, ta původní tvorba se mi teda moc nelíbila. Hmm. Ale líbí se to od desky. Teď abych nekecal. Ale myslím, zapal dům, poraž strom. Ale najdu ještě i něco v těch předtím, ale ne úplně všechno. Ale od desky zapal dům, poraž strom, nebo ne, od kultu hyeny. Ta je předtím ještě. Tak od toho to sleduju a hrozně se mi to líbí, všechno. Tam není slabá věc, prostě to je opravdu, to jsou šikovní lidi. A je to taky dost neuchopitelné, jako žánrově neuchopitelná muzika. Hrozně se mi to líbí. Tak ty sleduju, jakože opravdu, kdykoliv nějaký nový klip, nová deska, tak se těším, ale jinak zbytek české scény nebo i zahraniční moc jako nesleduju. Mám hodně rád ty kapely z 90. Ty, když se teď se to hodně vrací, tak na to občas koukám, jak jsou z nich dětci a jak se ještě hrajou. Tak to je... Možno by som vytiahol album od Čanov Acid Mouse, neviem, či ho poznáš. Jo. A on trošku tak tam zmenili štýl a naznačili možno, kam by sa mohol ten punk uberať. Baví si to ešte, že tam boli na to také rôzne ohlasy na ten album, ja si to pamätám, on je celkom zaujímavý, ja ho počúvam dodnes. Mne sa to líbí, ako ja tam nemám, ako, sú tam samozrejme nejaké veci, ktoré bych asi... nemusel poslouchat, když už to je jako na tom albu, tak to samozřejmě poslouchám. Já jsem nahrával to album se potom. Stejný krysy jako kdysi. To je možná ještě tvrdší než Acid Mouse. Jako. A tam jsem hrál na kytaru. A taky tam je nějaká elektronika takový, myslím, že to není úplně jako, proč, jako když to tam sedí, tak proč by to tam nebylo. Čanov mám rád do dneška. A k Šanovu si sa ako dostal vlastne k tomu nahrávaniu? Normálne, to bolo vlastne takým sezónice. Oni nejak hráli v Akropoli, on tam dělal, už nevím, co tam dělal, ale
Každopádně znal se s Zadkem Šantručkem a ten se ho ptal, jestli neví o nějakým kytaristovi, on řekl o mně a dali jsme si zkoušku a 3 roky jsem s ním hrál. Momentálně kapela stagnuje, myslím si, že aj sa asi rozpadl, lebo my jsme jich těž naháňali na rozhovor, ale bez šance. Ne, momentálně hrajou teďko zase. Se hrajou. A hrajou ve dvou a mají automatický bubeník. Je to zvláštní, ale to je docela dobrý. A ještě v jakých kapelách si působil? Teď si hovoril, že viac si jich mal? A hrál jsem v těch mých ještě, úplně první byla Babičin Údolí a to samozřejmě to napomenutý, úplně pak byla Pěšitura, což byla právě jako hodně podobná k té Sepultuře tou hudbou, proto se to jmenovalo Pěšitura, aby to bylo podobné. Samozřejmě MZH, v EE jsem hrál asi půl roku, když marodil Bakča, Šanov, PS, tam jsem hrál Lebicí ještě. A to je všechno už. PS bylo jakzvané HCčko, hej? Hardcore. PS je takový spíš punk, jako hodně starý, oni vznikli v roce 86, tam dojem. Zdenal tam hrál právě se mnou na kytaru, ten mě tam nalákal. Oni se vždycky rozpadali a pak se zase dávali dohromady. A nějak jsme spolu seděli po koncertě a já jsem mu říkal, že mám rád hrozně PS. A on si jako stejskal, že je to škoda, že nehrajou, tak jsme to nějak upletli a hrál jsem s ním a docela dlouho. Jako my jsme nehráli těch koncertů moc do roka, právě taky kvůli sestrám, že jo, ale třeba takových 6-7 let si myslím, že jsme to tam táhli. Jako. V podstatě možno, keď stále vzpomínáš ty sestry, že, narobíš to, že teda ti to dost zabírá čas, nie je to na úkor tých kapel, že nie je to škoda, možno, že by ste boli ďaleko slavnejší alebo známejší a keby si tam nebol ten technik, že by ste to potiahli cez tie koncerty? Ja si úplne myslím, že s týmto stylem bejt známnejším že to jakoby, nebo tak v mých letech už je mi to jedno docela. Ja to mám se sestrama rád, tu práci a tak, jak hraje MZH momentálně, tak mi úplně vyhovuje, že to nikam jako neženeme úplně do extrému. Teď jsme si udělali radost s tou deskou, třeba budeme mít úspěch, ale jako líto mi to úplně není. Já tu práci mám rád a my si dokážeme vyhovět, ty sestry nás občas někam vezmou a ono je to hezký prostě hrát s nima. V těch klubech tam si na to uděláme čas přes tu zimu nebo přes ten podzim, takže jako ono to funguje i tak, jako dá se to. Album má vyzbudující týždeň, hej? No, víc určitě ne, to se nestihne. Ono je hrozná čekačka v tom, my jsme to takhle, ono se nám o měsíc zpoždilo v míchání, tam prostě byly nějaký problémy a dlouho se to míchá. Ale hele, dejme tomu, dokonce prázdnin bude venku. Dobré. A hlavně teda vyjde vinyl, koľko to bude tých 500 kusov, myslím, že minimálně, keď sa objednáva vinyl, hej? Takovýhle ten náklad bude. A ešte môžeme povedať, že kto robil obal? Obal nám dělal Luky, což je dvorní grafik tří sester. A my ho využíváme taky, protože je šikovný a umí to a vlastně nám vyhovuje celý ty leta. Dělá nám všechny obaly, co máme, takže... Takže album, predpokladám, že budeme mať do tých 40-45 minút, aby sa vošlo na obidve strany pesničky. Má myslím, že 42 něco. Hej, dobre. Mm. A nejaké bonusy alebo niečo sa objaví potom možno na Spotify, alebo neexistuje nič také, všetko sa nahralo, to sa dostane na dosku. To sme hrali, sú tam na spolu. Super. Jo. Ešte co naopak, co dělat, aby sme měli nejakou, aby to nebolo úplne krátky. To je to, čo som sa pýtal na začiatku, že či je problém aj s nápadmi, lebo väčšinou takto, keď sa bavíme s kapelami, tak dneska už je problém s nápadmi. Že jednoducho už to nie je také dobré si povedať, že sakra, však mohlo by to byť lepšie a makajú na tom, hľadajú, alebo neskladajú, nie sú nápady. Problém ani není, ale my, jak sme sa domluvili, to budeme nahrávať. Tak nám do toho hráli Velikonoce, že tam je spousta času, takže sme si dali termín na Velikonoce, že zabereme studio, což oni nám vyhověli. Takže my jsme vlastně museli stihnout to rozkládat. Jo. My jsme měli, nám chyběly ještě asi 4 písničky
Takže za měsíc jsme nafrkali ještě 4 písničky, jako, takže ono to bylo tak, jako, že spíš jako naše chyba, že jsme si dali tenhle termín, že jsme využili volna Velikonoc a ten jsme strávili vlastně ve studiu, takže jsme to museli dohonit takhle, jinak jako nápady by byly, to jako, to problém není. Ale asi je lepší teda skládat pod tlakom, časovým tlakom, že potřebuješ to mít dovtedy hotové. Někdy se to hodí, protože myslím si, že ty dvě, co vznikly v tom, presu, takže jsou hodně dobrý. Teda. To bude poznáno na RSC. No, jsme zvedali. Spoznáme tě posledné 4 teda, hovoríš, které jste dorábali. Myslím, že 3 nebo 4 jsme dělali opravdu už v presu. Uh-huh. Ale jsem tohle už jsem spíš jako vypustil. To už je to daleko, tak je. Teď se těším tu desku hlavně. Počet skladeb jsme ještě nepovedali. Počet skladeb? 12. 12. 6 na jedné straně, 6 na druhé, klasika. Je. Dobře. A to vlastně to další věc, už jsme nemohli skládat rád, protože jsme nechtěli 13 písniček. Já jsem mohli šli 14. No a to už by bylo zase. To už by nevošlo, to by musel být dvoj album. Vlastně to musela být jedna, že jich vlastně mělo být 13, ale naštěstí už v tom studiu se říkali, hele, ona není zase tak dobrá, jak se jí tam nedali. A když vlastně jsme ještě byli přesvědčeni, že je dobrá, že by tam byla, tak jsme říkali, že vynecháme tu 13, že jako, že prostě tam dáme prostě jako, já nevím, 0 třeba, že první písnička bude 0, aby tam nebyla ta 13, to bylo takový jako, že... Jste poverčivý, hej? No, no, hlavně já se zpěvákem, tak jsme tam nechtěli 13. Ale teda nedostalo se tam, čiže žádná nula tam nie, je tam 12 skladieb, 3 kamery. Těch 12. I teda, ale ono je to tak, jak, ale to si, to se nechce překvapit, musíte si koupit desku. Ta poslední je tak jako, to se uvidí, to si musíte koupit. Na jednom koncertě s vámi zpěval Leoš Mareš. Ano. A k tomu jste se dostali jako, tam vystupoval těž, alebo? Dostal k nám, protože to byl nějaký běh pro děti. Tam byli pozvaný jako kapela. A běhalo se to, nějaký výtěžek se věnoval někam na nějaký děti. To už si vůbec nepamatuju. Bylo to, myslím, ve Fučíkárně v parku v Praze a uváděl to celý Leoš Mareš, který tam jako s náma seděl u stolu a když jsme šli hrát, tak se jako hrabal v telefonu a pak jako, když už měl být konec jako našeho vystoupení, tak on říkal, hele kluci, to ne, když jsme jako tady, jste punková kapela, tak to musíme zahrát pořádnou punkovou písničku, tak jestli umíme Sex Pistols, tak si s náma zaspíval Anarchy in the UK od Sex Pistols, kterou my jsme normálně vůbec nehráli, ale jak to všichni známe, tak prostě jsme si to tam zahráli a on si to s náma zaspíval. A bylo to docela jako legrace, to bylo. Ale jinak se neznáme nějak, jako. Sestry mají zase EMI cover verziu. Ano, jejich mají víc od Pistolí, mám. Ano, ještě tam mají potom z toho druhého albumu, z toho soundtracku, Omelouny boj. Jo, jo. No. Digging in the rigging, na jedničke to. Jo. Hlavou oblaky, pod hlavou sná. Životom sa túla, samotár. Životom
sa túlam. Samotár nad hlavou hviezdy a v duši mne svoju cestu hľadá. Netopier svoju cestu hľadá. Netopier, no cesta sa vždy obrátí. Ani máme tu bohužiaľ záverečný vstup. Dnes bol našim veľmi zaujímavým hosťom Daniel de Luxe Král, ktorému veľmi pekne ďakujem. Ja taký. Tá voľte aj Rastio. Čau. Čaute. Čau. Thank you.
chce být. Pohledný.